Zranění Polidara, vyloučení Sejka, pane Horejši, jak náročné to dnes už od začátku takticky bylo? Tak bylo, tak samozřejmě tohle to byly komplikace obrovský. To dneska ten zápas rozhodlo, samozřejmě smůlovatý zranění Matěje Polidara, pak nedisciplinovanost, která prostě nás dneska srazila, protože tohle se nemůže stávat. To je prostě hrubá chyba, hrubý ovlivnění a to budeme muset jako řešit, protože samozřejmě pak v 10 to bylo pro nás těžké. Nebyl to ale úplně neznámý scénář, Jablonec letos sráží červené karty. Říkáte, že teď to budete řešit, ale měl jste třeba už v uplynulé době pohovory s hráči na to téma. Jo, tak my jsme to řešili, protože přesně jak říkáte, už je to po několika týdy dohráváme zápas 10, to se prostě nedá hrát, prostě venku proti takovému soupeři jako je Olomouc. My jsme si ten zápas dneska prohráli sami tou nedisciplinovaností, která byla, protože to je hrubý ovlivněný utkání. Přidání Jovoviče dnes bylo také z toho důvodu, že jste se bál, aby vůbec dohrál, na něm ty emoce byly také znát. Tak my už potom samozřejmě jsme chtěli ten tým oživit, my jsme taky říkali o poločase, že prostě se pokusíme s tím něco udělat, že to je furt 1-0, že domácí znervozní. Samozřejmě jsme jim darovali tady ten druhý gol, kdy po naší chybě prostě jsme dostali druhou branku a potom jsme některý hráče sundali, ale jsem zklamaný, protože dneska jsme si ten zápas prodali sami. Myslíte si, že může na hráče působit i nějaká frustrace po třeba několika dobrých výkonech, které jste nedokázali korunovat nějakou úspěšnou koncovkou? Tak já si nemyslím, že frustrace, já si myslím, že jsme dneska dobře do toho vstoupili, já jsme svěřili, že to dneska zvládneme, bohužel prostě tohle je hrubá nedisciplinovanost a ovlivnění toho utkání. Tohle prostě nemůže hráč udělat. Vy sice mluvíte o dobrém vstoupení, ale mně se zdálo, že akce jste si vytvářeli možná spíš až v 10. A tak jo, ale za stavu 0-0 jsme tam měli tutovou šanci první, kdy jsme šli sami na bránu a nedali jsme. Takže to prostě tak je. Samozřejmě pak v 10 už to bylo, jak říkám, prostě těžký, ale Olomouc dneska dala 3 góly, vyhrála zasluženě.